Ale já ní dovezu moje teďka, mám speciál. Jak mám totiž už mám určený ve vodě. Rejdesu, nemám. Prosím, já můžu zavolat. 572. Tady se kde jsou. To nebere či ne? Ať to nebere či ne? Nic, skoro nic. Co to dělají? Ne, ale to No, taky to jsou já užili. Mapka. Nebo hana. Mě to ustřelilo, já jsem v tom měl furt. Co ustřelilo? Ustřelilo počty. Ty si už jela. Já jsem říkal Honza, že mu to lev žile. No, to mluví na tebe. A to správně. Jo, Dobré, děkuji. Bych měl být doma. Tak už jel. Já už se zapůjdu. Kdybych takže na cestu. Už měla být tomu taky. Juro, pletači už jsou na cestě. Můžu soutěž a uklidnit? Už nemusím plet. To je přijelo, ale dneska jenom jako tréninkově. Ilustrační. To tam pro tu vodu.